Ahoj, děti. Podíváme se na stranu 9, na úvodní žlutý rámeček. Porovnávání čísel, která mají stejný počet číslic. Postupně zleva doprava mezi sebou porovnáváme číslice stejného řádu. První různé číslice určují, které číslo je větší. Tak se podívám na první příklad. Vidím zde dvě šesticiferná čísla, takže stejný počet číslic. A porovnávám zleva doprava. Začínám tedy u 100 tisíců. Tady 800 tisíců, tady z 3. 8 je větší než 3. Už dál ani nejdu. 827 356 je větší než 327 426. Druhý příklad. Pěticiferná čísla, obě dvě, čili stejný počet číslic. Takže začínám odleva 10 tisíců a tady jsou 4, 4. Deseti tisíce nerozhodly. Tisíce pět, šest. Pět je menší než 6. proto 45 916 je menší než 46 915. Třetí příklad. Vidím opět dvě pěticiferná čísla. No a desetitisíce ani tisíce nerozhodli. Jdeme na stovky. Zde jich je osm, Zde 7. 8 je větší než 7, proto 45 816 je větší než 45 715. Tak, to byly příklady a jdeme na první cvičení. Přečteme si zadání. Zapište a porovnejte znázorněná čísla pomocí matematických symbolů větší, menší, rovná se. Tak, nejdříve

131. Tak, začínáme, jak to tam bylo. Jo, šesticiferné, šesticiferné, takže odleva od nejvyššího řádu 100 000. No, já to už vidím tady na tom znázornění. 200 000, 100 000, dal opravdu nemusí mít. 212 113 je větší než 131 131. Tak, teďka si jen tak zatypuj. Tady bude trošku problém. 100 tisíce stejné, 10 tisíce počet také stejný a potom přijdou tisíce a ty už tady vidím rozdílné. Takže když napřed už napíši, že toto číslo, které je vpravo, bude větší, protože tady má větší počet tisíců, tak bych měl mít pravdu. Takže 331 tisíc, 331 tisíc, 211, 332 111. Tohle, ty stovky mě vůbec nevadí. Jdeme odleva. Čili, zarazil jsem se na tisících. Tady. A tady jich je víc, takže je to snad správně. Podívám se na řešení. Jo, svítím zeleně, i ta čísla jsem přepsal z toho znázornění. Taky dobře. Já si myslím, že jste asi mohli pochopit, jak se porovnávají čísla, která mají stejný počet číslic.